Zabouchnuté dveře od bytu jsou pořádnou nepříjemností. O to větší může být, když si za jejich otevření zámečník naúčtuje desítky tisíc korun. Připadá vám to hodně? Nám také. S těmihle šmelináři se rozhodl zatočit reportér Jan Zálužský. Asi znáte staré české přísloví, že řemeslo má zlaté dno. My vám v následující reportáži ukážeme, jak si někteří nepoctiví řemeslníci zřejmě přísloví vykládají po svém a dokáží ze svého v uvozovkách umu vykopat zlatý důl. Řeči o předražených zámečnících ti zneužívají bezmoci lidí, kteří se nachází ve svízelné situaci. Své by o tom mohla vyprávět paní Vrkočová z Prahy. Ta ztratila klíče od bytu a tím se rozpoutal sled událostí, který ji připravil o veškeré životní úspory. Já jsem byla venčit pejská a ztratila jsem klíče. Byl se mnou ještě kamarád ho venčit. Já říkám, tak zavolej zámečníky. Tak volal zámečníka a první, kteří se mu ozvali, byl ten fofr zámečník. Zámečník byl na místě do 15 minut a dal se do díla. Začal to nějak prostě odmontovávat. Trvalo to strašně dlouho, skoro hodinu. Tak si zavolal na pomoc auta toho druhého, ten byl Čech. A prostě to takhle udělali a že chtějí zaplatit. Já jsem byla úplně vynervovaná z toho. Tak jsem dala kamarádovi kartu a říkala jsem, ať vybere, kolik si řeknu. Takže on vybral 24 tisíc, dal jim to. Za tohle jste jí dala... 24 tisíc. Za tohle? No. Mně to přijde, když vám to vykopla zásahová jednotka. Prostě zavřu dveře a nedrží to, takže zvenku i zevnitř to musím zamykat. Za tuhle fušeřinu paní Vrkočová dostala od zámečníků nepodepsaný, neorazítkovaný cár papíru, který zřejmě měl nahradit fakturu. Tady už přehledně vidíte, za co si zámečníci celkem 24 tisíc korun řekli. Například za 3,5 tisíce jí rozřezali dveře, za další 3 tisíce odvrtali zámek a částku 8 tisíc si páni zámečníci vycucali z prstu. Svým jednáním ale důchodkyni přivedli na mezinu. Já jsem měla naspořeno 25 tisíc právě, takže 24 se mi bohužel musela dát a tisíc korun mi zbyl. Reklamovala jste tu službu nějak? My jsme tam přijeli od dcery manžel, tak jsme tam zkoušeli volat, vůbec jsme se nemohli dovolat. Tak jste to mohli vidět sami. Tohle, že je práce profesionálů, my si to rozhodně nemyslíme. A tak jsme se šli zeptat odborníků, co si o práci těchto fušerů myslí. Toto v žádném případě profesionální zámečník neudělá. Postupuje se zejména, to bych tady chtěl opravdu vypíchnout, nedestruktivní metodou. Jo? Těma se začíná. Pakliže se vyčerpají veškeré nedestruktivní metody, aby se zkrátka nic neponičilo, tak teprve se přistupuje k metodám destruktivním, které ale ovšem nezačínají nástrojem typu uhlová bruska. Ty dveře jsou na odpis. Je to samozřejmě smutný fenomén dnešní doby a o to je to horší, že z těch šmejdů, kteří v tom nouzovém otvírání byli dřív jednotlivci, tak teď už z toho máme dokonce až organizovaný zločin. Většina výjezdu zámečníků k nouzovému otevření je právě k zabouchnutým dveřím. My vám teď ukážeme, jak je snadné je bez poškození otevřít. Proč nešly dveře elegantně otevřít u paní Vrkočové, tak na tuto otázku pomalu začínáme hledat odpověď. Ale to předbíhám, pojďme dál. Tihle vykukové převlečení do kabátu za zámečníky, kteří si smlsli na penězích paní Vrkočové, totiž navštívili desítky dalších lidí. Jedním z nich je i pan Knotek. Bohužel jsem měl trošku dešku, tak jsem to udělal jenom jednou rukou a v tenhle moment se mi právě ten klíč zlomil. První, co pana Knotka napadlo, bylo vyhledat na internetu zámečnickou pohotovost. Tři stránky mi absolutně zrvaly telefon, přitom bylo uvedeno na stránkách 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Čtvrtá firma, právě firma Fofr Zámečník, mi to teda zvedla. Operátor zámečnické pohotovosti panu Knotkovi sdělil, že pokud se jedná o noční výjezd, bude mu naúčtována 100% přirážka. S tím ale pan Knotek nesouhlasil. Říkám dobře, očkám se těch pár hodin, abych ušetřil, že jo. Jo, s tím, že teda mi byla řečena cena, maximálně 2,5 tisíce korun právě za zabouchnutý dveře. Cenu 2,5 tisíce korun v tu chvíli slyšel naposledy. Dál se šlo už na jiné počty. A potom si vydal iPhone a normálně na iPhoneu začal
vypisovat, mačkat různé částky, sčítat to dohromady a potom výsledná částka vyšla na krásných 8253 korun, což za tuhle tu službu není běžný. Nechám vás teď chvilku hádat. Myslíte si, že pan Knotek od Fofr zámečníků dostal fakturu, účet nebo podrobně napsaný rozpis provedených služeb? A tady je odpověď. Doklad mi nechtěl dát. Když jsem se ho zeptal na ty částky, které vlastně jsou uvedeny na jejich stránkách, tak mi řekl normální větu, to je jenom marketing, to prostě tohle to úplně neodpovídá tomu, co je skutečná cena. Jo, tak marketing. A byl to jen marketing i v případě paní Vrkočové, která přišla o veškeré úspory? Ve vzduchu visí spoustu otázek a odpovědi jsme hledali kde jinde, než přímo u inkriminovaných zámečníků. Náš figurant si Fofr zámečníky přivolal. Řekněte mi, jak můžete přijet pozor. Prosím vás, 30 minutek. A já si na ně počíhal. Právě teď je to hodina, co náš figurant zámečnickou firmu zavolal a jak vidíte, zámečníci nikde. Vypadá to, že si nás zámečníci očíhli a zřejmě jsme byli odhaleni. My jsme ale na vaší straně a jen tak to nepoložíme. Chceme přeci znát odpověď na to, proč za svou práci chtějí přemrštěné sumy a také, proč nevystavují účtenky a faktury. Jiné místo, jiný den, jiný panelový dům. Opět voláme zámečníky, role se otočily, tentokrát vítězíme my. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Dobrý den, televize Nova Zálužský, pořád na vaší straně, dobrý den. Já mám na vás dotaz, prosím, pánové, kam jdete? Já se chci zeptat, proč si říkáte 24 tisíc? Kam odjíždíte, pánové, já mám na vás dotaz. Haló? Páni lou, pešníci z profese, nejlepší jsou v okrese. Zámečník i se svým řidičem vzal roha. Co ale následovalo poté, jsem opravdu nečekal. Zavolal mi totiž jejich dispečer. Chtěl uhradit výjezd 500 korun. Tak přijďte, já vám ty peníze dám. Tak jo, hlavně abyste tu fakturu ale vystavili prosím správně, ne jako tý paní za 24 tisíc ale. Ve chvíli, kdy se přece mění něco, kdy se vyměňuje bezpečnostní kování, když se vyměňuje vložka bezpečnostní, když se vyměňuje zadlabací zámek, když se něco vyměňuje, tak ten materiál je bohužel drahý. To samotné otevření samozřejmě nestojí tolik peněz, že jo? Vy si myslíte to, co jste udělali tý paní Vrkočový za 24 tisíc korun, ty rozbitý dveře, kde jste jí dali klíč bezpečnosti, bezpečnostní karty, že to je v pořádku, to je vaše práce? Určitě se paní dal, prosím vás, bezpečnostní klíče s bezpečnostní kartou. Vy jste jako takhle musíte jednat, abyste viděli co nejvíc peněz, nebo proč, pane? No, potřebuji si taky nějak vydělávat peníze. A dáte mi číslo na majitele? Já se s ním domluvím rozhovor, ať mi to teda vysvětlí. Kdo za to teda nese zodpovědnost, že zámečník si řekne 24 tisíc, pane? Určitě, já vám ho teďka nalichtu, řekneme čtyřinko. Volaný je momentálně nedostupný. O jeho dostupnosti vás budeme informovat prostřednictvím SMS. Údajnému šéfovi jsme se pokoušeli dovolat opakovaně, výsledek byl ale bohužel vždy stejný. Volaný je momentálně nedostupný. O jeho dostupnosti vás budeme informovat prostřednictvím SMS. Vykutáleným zámečníkům se věnujeme přes rok. Kolega Ondřej Špalek odhalil, že někteří z nich mají dokonce pozoruhodnou zálibu měnit neustále jména. Je to vlastně služba Praha, dobrý den. Vy máte na stránkách nějaký tři pány, Svoboda, Novák, Novotný. Přijede mi někdo z nich? Ano. Fotografie jsou ve skutečnosti ukradeny z webu anglického instalatérství. Zákazník si kvůli tomu právě tuhletu firmu vybere a tam vidím, nebo i tam vidím ten podvod. Chcete těch 7 tisíc za otevřít dveří? A opět to končí jak jinak, než tím, že zámečníci při odhalení berou nohy na ramena, jenže podle našich informací se nad nimi pomalu utahuje smyčka. Nevždy si na pomoc musíte přivolat zámečníka. Co dělat, když se v podobném problému ocitnete, si řekneme v naší pravidelné rubrice s názvem Pět rad.
V první řadě byste měli myslet na to, že například pomoc zámečníka, ale i instalatéra nebo elektrikáře často pokrývá pojištění vaší nemovitosti. Místo hledání čísla na zámečnickou pohotovost byste tak měli zavolat na asistenční linku vaší pojišťovny. Ty fungují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a zásah řemeslníka u vás doma pro vás zajistí buď zcela zdarma v rámci pojištění nebo s drobnou spoluúčastí, ale i tak nebudete riskovat, že přijede někdo, kdo si řekne o desítky tisíc. I přesto, že jste ve stresu a jediné, na co máte pomyšlení, je, že chcete mít dveře v pořádku opět otevřené, pokuste se domluvit si se zámečníkem cenu předem. Advokáti dokonce radí, ať si celý hovor zaznamenáte. Není totiž na škodu mít v ruce po příjezdu zámečníka důkaz o tom, kolik byste zhruba měli platit. Podle odborníků by se konečná suma k zaplacení od té, kterou vám zámečník stanovil předem, měla lišit maximálně v řádech 100 korun, více ne. To znamená, zákazník musí být dopředu seznámen s cenami, které ho potom při té následné opravě můžou potkat. Pokud si řemeslník řekne o astronomickou cifru, tak říkajíc na ruku, neplaťte. Pokud ti lidé, zákazníci, považují tu cenu za naprosto přemrštěnou, tak bych doporučoval nezaplatit a požadovat fakturu, kde bude výčet těch činností, co ti zámečníci provedli. Nechte si vystavit fakturu. Pokud se vám nebude cokoliv zdát, rozporujte ji. S žádostí o pomoc při řešení situace se můžete obrátit na Českou obchodní inspekci nebo na linku 158. V dnešní době už není problém zvednout telefon a obvolat pár dobrých známých, jestli vám přímo oni šikovného a poctivého zámečníka nedoporučí. Můžete se také obrátit na cech mechanických zámkových systémů České republiky. Po telefonické konzultaci vám předají kontakty na své členy, kteří jsou cechem prověřeni. Zde máte velmi vysokou záruku toho, že zámečník odvede kvalitní a cenově dostupnou práci.